mám, tati, to je tak dobré jídlo. Včera si dostal 5 z matematiky, co se tam stalo? Já teďka nechci řešit školu. Ale musíš mít jedničky, aby z tebe něco bylo, jinak skončíš ve fabrice. Takovou hovadinu se učit vážně nechci. Simbo, musíš být inženýr a vystudovat vysokou školu, jinak si k ničemu. Tati, já chci být youtuber. Budeš inženýr. Jsi jenom antikul, dědek. Půjdeš na univerzitu. Už toho mám dost. Můžete mi sakra vysvětlit, co to tady vyvádíte za bordel? Vypadněte nebo zavolám policii. Že jsme neskončili, Simbine. Pane bože, to bylo hrozné. Simbine! Ty to s tebou vyřídím, Simbine. Já si to s ním vyřídím první, protože vy jste tak nezodpovědný otec, že by to skončilo další katastrofou. Simbo, rychle pojď, pomůžu ti zdrhnout. Simbo! Cože? Rozluč se svým kamarádem, Simbo. Sayonara. Odjíždíme. Snad ne, sakra! Simbo, můj tým se podívá na kamery a pokusíme se je vyhledat. Jsem si ale jistý, že to nebude jednoduché. Hurá do akce!